Takže zdravím všichni návštěvníky našeho webu dostupná vozidla.cz, Automoto Bazarov v Kyselovicích. Teď tu máme pětkové BMW, konkrétně 525 TDS se 140 koňmi, rok 97. Najeto 290 000 km. Auto má dva klíčky, centrální zamykání, má to dvouzónovou klimu, originál kola, teď momentálně letní pneumatiky, 225-55-16, čelní mlhové světlomety, má to oba dva park piloty, je to v podstatě plná výbava bez klimy, rádio, originál CD Business, pytle, nastavitelné sedáky, všechny okna v elektrice, klasický pěkný dekor, má to minimální kosmetické vady, klima je dokonce naplněná, jede to úžasně, startuje to úžasně, je tam nová spojka, auto prodáváme za cenu 45 000 korun, klasicky zadní loketní opěrka, stará spojka je ještě v kufru, loketní opěra nastavitelná s úložním prostorem. Z těch závad obě dvě trhové sedačky, ale nic zásadního, hlavně ten molitan drží na tom, takže to není prosezené, není to někde uvolněné ten sedák. Motor funguje úžasně, turbo nikdy netlačí olej, zas z těch kosmetických vad tady trošičku vyšisovaný lak. Ale není to nic zásadního, je to opravdu, jako celek je to pěkný auto. Dálkový odskok kufru, jak jsem povídal, ten park pilot. Hlavní aspekty zase, zaplacená ekodaň, nová STK na dva roky. Brzdy jsou dobrý, nekopou, zrcátka elektrika. Jedná se o ten jeden z těch pěknějších kousků, takže určitě s tím chybu neuděláte za takovou minimální cenu, určitě neváhejte. Pár dílů v minulosti tady bylo lakovaných, to auto je z Itálie, není to opravdu nikde porozbíjený. Cena 45 km, vypadají, že jsou poctiví na tom autě, i v tom interiéru, i na tom motoru. Krásný, elegantní, spolehlivý sedan, prostorný za pár korun. Tady asi o tom není co povídat. Auto skoro v plné palbě bez klimy, s palubním počítačem, budete s tím jezdit okolo 7 litrů nafty. Ale to svezení stojí opravdu za to. Kvalty taky bez problémů, všechny dráhy bez problémů. Spojka, jak jsem povídal, nová. Olej taky značkový. Takže neváhejte, no. BMW ještě jednou 525 TDS, 97, poctivý kilometry, naplněná klima, dvouzónovka, park pilot, dovoz Itálie. V Česku už to jezdí, je to na značkách, technická tam je teďka do následný, že duben 2016. Ekodaň zaplacená a naprosto minimum kosmetických vad, tak je to v podstatě 17 za starý auto, ale tady nemá cenu nad tím vůbec špekulovat, co tam je. Všechno se to dá sehnat a tady ten model se ženete všude, všechno na bazoši, dá se všechno objednat za pár korun dneska. Vůbec se ničeho na to nebojte. Tak se mějte hezky a díky za zhlédnutí našeho dalšího videoinzerátu na stránkách dostupná vozidla.cz Automoto Bazar Kyselovice. Díky a naschle.